patrí už nerozlučne k Barunce. Loni zajal konečne slušný výsledek po těch hubených letech. Romane, pro tebe mě to už přišlo, že Barunka je zapletá, ale loni výborné umístění první desítce. Tak výborné umístění by bylo první, že, ale na to už nepomýšlím, tak třeba se to podaří lepší než letos. Tak uvidíme, Romane, hodně štěstí také tobě. Takže děkuju Vaškovi Narazimovi. Pořádané ráce zúčastní na celé atmosféře. Vaškovi Narazimovi. A už jsme to říkali, oni se Roman konečně jako těch letech první desítce Zlínské rally. Nestýpte se, kluci, pojďte zamávat také, vy tady máte spoustu fanoušků, co? Bude někdo fandit Romanovi a Martovi? Samozřejmě, vy máte vždycky pěkné holky na rampě. A zajímavé dnešní. A teď zase jedna škrojenka, Albert von Turton Taxis a Pěrtež. Thank you.
drobné zhoršení, ale letos ta konkurence byla opravdu našlapaná, takže si myslím, že to 11. místo má svoji váhu. Takže Roman Obožlík a právě z auta vystupuje také Martin Tureček. Marťo, hlavně opatrně, hodně to plouže, ať tam se na to lestí neupadnete. Určitě toho poslední baronka, ale snad ne, snad se to ještě rozmyslí, jak ho znám. No, tím vážené, necháme to uležet, odložíme rozhodnutí pana Odložilíka. Ale přivítáme další z tohoto modelu, to má trošku jiný barev, a s francouzskou posádkou.